S maminkou nějak, no, v poslední době nám to moc neklape. Já vím, teď nějakou psychoušou, Prostě jsme se s maminkou rozhodli, že si uděláme čas pro sebe. Že jsme se měli podívat na místa, kde jsme se seznámili a zkusili se vrátit do starých časů. Se jsem trošku ujenčil. No, já bych to se tak neodsuzoval. No, podívej se, Danieli, tahle terapie bude fungovat jedině tehdy, když budeme mít s maminkou na sebe absolutní klid. Rozumíš? Máme to podělat. No, tady se pěkně, není to o tebe. Zítra není to definitivně balí. Třeba se něco stane. Tahle soupisky agentů z celého světa. Hra kombinuje střílečku z pohledu první osoby, hyperpřirozené síly a stovky taktických strategií pro tvorbu silného týmu a roztrcení soupeřů v bezkonkurenční taktické střílečce. Čím víc budeš vědět, jak to funguje, tím